Pane plukovníku, v pátek 19.4. vyrazili dopravní policisté na další ročník akce s názvem Speed Marathon. Popíšete nám a našim sledujícím, o co v této akci jde? Jedná se o celoevropskou dopravně bezpečnostní akci, která má spíše preventivní charakter. Jak už název napovídá, jedná se o akci, která je pod organizací Roadpol, což je organizace, která sdružuje všechny dopravní policie. Ten hlavní smysl není vybrat co nejvíce peněz nebo udělit co nejvíce pokut za dopravní přestupky, ale cílem je upozornit na problematiku nedodržování rychlostních limitů obecně. Po kolikáté se akce konala? Akce se konala po osmé. Na Mělnicku šlo tento rok o 21 vytipovaných míst a tak mě napadá otázka, které místo dostalo nejvíc hlasů od veřejnosti, tedy na kterém místě si vás veřejnost nejvíce přála? Obecně v rámci této akce, když pomenu Mělnický okres, tak v rámci celé republiky nejvíc lidí hlasovalo v rámci Jihomoravského kraje, v rámci Brna. A pokud se bavíme o Mělníku, tak tam nejvíc míst a nejvíc hlasů dostali Kralupy a okolí Kralup. Bylo něco, co vás nebo některého kolegu překvapilo, rozesmálo nebo šokovalo? Tak každoročně se setkáváme s recesí, že někteří lidé ta místa volí spíše ve snaze nás pobavit, než aby tu akci využili k tomu, že označí místo, kde má to měření smysl. Jsou to vodní plochy, často se stává, že máme Pražský hrad, případně služebny policie. Takže ano, setkáváme se s tím, ale i tak otevírá to tu diskuzi na téma rychlost a není to nic negativního pro nás. Kolik vozidel jste zkontrolovali celkem? Zkontrolovali jsme něco přes 4700 vozidel. Uvedl jste, že místa určuje veřejnost. Znáte počet lidí, kteří se do hlasování zapojili? Víme, že bylo typováno nebo označeno 4000 míst, s tím, že ta veřejnost hlasovala asi ve 20 000 případech, 20 700 případů, kdy označovala ta jednotlivá místa a hlasovala o tom, jestli na těch místech se má měřit nebo ne. Kolik policistů bylo do akce zapojeno? Do akce bylo nasazeno necelých 800 policistů. A na závěr otázka, která určitě velmi zaujme. Kolik dopravních přestupků bylo zjištěno a které se nejvíce opakovaly? Zjistili jsme, že ta akce byla dopředu hlášená a byla opravdu laděna do toho preventivního charakteru, taky přesto jsme zjistili něco přes 2000 přestupků, z toho 1500 z nich spočívalo právě v tom překročení té zákonem stanovené rychlosti. Častým argumentem veřejnosti dále je, že dopravní policie by měla provádět dopravní kontroly více. Uvažujete o tom a je to vůbec ve vašich silách? Co se týká toho viditelného dohledu, protože to souvisí s viditelným dohledem, tak to je i priorita obecně služby dopravní policie na tento rok a byla to priorita i v minulých letech. Samozřejmě ale potřeba si uvědomit, že naše personální zdroje jsou také omezené, to znamená, ten dohled se snažíme stavět s maximální efektivitou.